Tak, aspoň si to, aspoň si tady budeme moct porovnat, jak to teďka vypadá bez toho Clean Roads, že tam bude mít víc zasněženou tu cestu, ale jinak zemní fyziku tam mám. Jediný, co jsem odebral teďka, tak tam je to Clean Roads. Takže to mělo být asi v pohodě. A musím čekat 10 minut, než se mi to aktualizuje. Já no, a tak ono stejně, než se tam seřadíme, vybereme náklad a tak. S tím, že tam máme teda ten World of Tracks event, takže teď to povezeme jako exterky. Teda samozřejmě, když někdo nebude chtít, tak nemusí, ale je to asi lepší. A máme tady speciální vánoční pozadí, což je taky super. Takže to je, mohli by to nechat aspoň, jako, že by to nemuseli odebrat, jako nechat jen na ten event, mohli by to nechat na furt potom, no, ale co jsem tak pochopil, tak to tady bude zase jenom na ten event, jak ten halloweenský event, ale uvidíme. Uvidíme. No každopádně, tady teda speciální vánoční event, že máme vozit ty dárky a s tím, že je tam 15, no, aby jsme si splnili ten svůj cíl, tak musíme dovést 15 zakázek, Eurotrack nebo ATS, buď jedno, nebo druhý, nebo kombinovaně. A máme tam potom za ty různé barvičky, potom za samozřejmě komunitní cíl za několik různých těch nákladů, tak je potom vždycky jako zase, to myslím, že stejně jak minule, že jsou vždycky jako první týr komunitního cíle, tak je jako jedna věc, pak další a tak dále. Každopádně tadyhle pak máme ještě, jo, je to až do 15. ledna, takže pohoda. A navíc je to, mělo by to být udělaný zase tak, že je tadyhle teďka tenhle ten motiv, mělo by to být zase udělaný tak, že když se pojďme na exterky, tadyhle, tak tady vidíme zase ty dárky takhle, takže tady vidíme, kolik dárků mají který města a vždycky, když to má 1000 těch dárků, tak se tam jakoby hodí další jakoby level dárků. A teď nevím, kolik těch dárků je každý město může mít. Tušíte kolik? Jestli 10 možná? Že se ani nevejde, ne? 5 nebo 10, to teď nevím. Každopádně jsou tady tyhle speciální náklady, takže to bude ještě zajímavý. 5, asi spíš jo, do 10 by se tam asi ani nevešlo. Hele, je tam sice to, je tam sice ještě, co se týká toho pozadí, tak tady máme ještě tohle vánoční, ale to je to klasický, to jsme měli každý rok, to už je jako tady hodně dlouho, takže já si dám tohle, protože tohle to jsme měli každý Vánoce, takže teď bude aspoň změna zase. A bude to zase aspoň trošku jiný. Tak. Asi tam nenechali to vánoční, co? Teda to vánoční, to halloweenský, který byl jenom na ten event. Spíš ne, no. Tak já si nechám tohle, protože tohle pravděpodobně po konci toho eventu zmizí, takže ať si tam tohle necháme ještě. No tak jo, já jsem to. Já se jenom joinu a začneme teda v Praze, připomínám. Tak. A uvidíme, kam pojedeme. Já se musím akorát přesunout do té Prahy. Tak. Pojedem tam. Tak nějakou rozumnou zakázku si dáme. My jsme to zvládli pak ještě zapnout ten simrail, když tak, aspoň na otestování. Ty vole, to dopadne teďka. No, teď jsou to, teď jsou zasněžený víc ty cesty. To je asi o výsledku lepší teďka, no. Koro na ten vánoční event. Tadyhle. Tak. Dobrá. Tak. Se krát posunu takhle. Tak. A jinak připomínám, že pak bude větší vánoční konvoj to, že bude potom samozřejmě zase opět o víkendu. Zase si světýlka, hej, to taky musím, to je pravda. To je nutnost. Možná bych už nemusel si jako vždycky stanovovat navigaci do servisu, když už bych si tam měl pamatovat tu trasu, ale já jsem zvyklý si stanovovat navigaci IRL prostě pořád už jenom z principu, takže možná proto to dělám. Tak. Ok, zajedem tam. A já si tam hodím nějaký aspoň vánoční výzdobu nebo něco takového. Ať to nějak máme. Tak. Možná opravdu trošku to nasvícení s tlumem. Zapni si déšť. Jo, to chtěl, ale mimochodem teď mi tady sněží. A ten déšť si ale zapnu stejně, no. Bude docela masakr. Ale teď mi tady přijde, že teďka mi tady i sněží. Ty vole. Rozhodně jsem to vytočil úplně na klid, že jo, vůbec to nebylo natěsno. Tak. Dobrá. Tak se mám přijat do GKC konvoje, abych to měl napsat přeměnem. Hele, dáš tabulátor, nastavení a tady si to přepíšeš. A dáš si tam tu barvičku a tak.
Tak. Já tady to. Já tady zkusím akorát si teda dát ten déšť. Ono tam to potom bude brutálně klouzat i. Takže nevím, jestli to je dobrý nápad, ale třeba jo. Dáme to tam. A mimochodem... Já se jenom podívám, jestli mám zaplý... Dešťový senzor nemám zaplý, já se musím zapnout. Tak. Tam vedle tebe mám skin už. O, pěkně. Jo, tadyhle je tenhle skin. Jakože nepůsobí úplně klasicky vánočně. Zase na druhou stranu, pak takovýhle skin člověk může používat jako víc přes rok, protože prostě vánoční skin většinou používáte jenom na Vánoce, jako no. Když to tohle je skin, který můžete pak využívat i jako přes celý rok, takže tohle to zase není špatný, no. To je jako pravda. Tak, já si tadyhle zkusím akorát nahodit nějakou lehkou vánoční výzdobu. Určitě si tady dám ty dekorativní osvětlení. Tyhle cty, to je nutnost. To se musí prostě. To je z toho minulého eventu vánočního, z minulého roku. A jinak jako asi nic tady měnit nebudu, ani barvu nebo tak. Ale mohli bychom ještě, jako dali by se nějaký světýlka dát tady napředek, ale to nevím, jestli úplně budeme dávat. Spíš ne, tak jo, by to pořádně blikalo. Ale co ještě chci, tak určitě do interiéru si chci dát samozřejmě tady to, a klasicky, to nesmí chybět. A možná ještě si tady dáme nějaký vánoční blbosti, jestli tady něco najdem. A něco tady určitě je. Nebyl tady i nějaký jako vyložený stromek, já už teď vůbec nevím, co tady všechno bylo za věci. Ale mám takový pocit, jestli tady nebyl vyložený nějaký jako když stromek vánoční, nějaký malej. Je tady jako Santa, sněhulák, taková perníková chaloupka a tak dále. Nekonečná výživa, ideální. Co tady jsme ještě měli? Těch věcí už je tady celkem hodně, když to člověk tak vezme. Tady pak bychom měli moct mít jako jeden z věcí, co se nám odemkne za ten vánoční event v rámci nějakého z těch komunitních sílů, tak by měla být nějaká speciální jako zimní deka a nějaký polštář tam a všechno možný. Tak to pak bude taky zajímavý. To tedy. Tak, ale to já tady dám aspoň semka. Já mám jeden nad okno doprostřed. Jo, tadyhle, jo, tam, počkat, tam, jo, tady vlastně, jo, tak tohle si pletu, ok, tak to tady dám. Či stříbrný stromeček, dřevěný stromeček, to vypadá spíš jak zlatý. Řemeslný stromeček. Ještě tady takhle. Ok, jo, a tady jsou ještě tyhle slavnostní stromeček. Jo, a tady vyložený zlatý stromeček. Tak já si dám tady ten slavnostní. Ať je to pořádně přepálený, že jo. To je ideální. A ještě nějaký vánoční věci. Santu si sem dám, na třeba. A tu chaloupku. Klidně. Co ještě tady je? Co by se tam hodilo? Starý dubový parní vláček. To, není to náhodou z minulého roku? Já myslím, že jo. Z toho vánočního eventu. Já si myslím, že jo. Ono obecně některé ty hračky. Já myslím, že celkově některé ty hračky. I ten postarší plyšový medvídek. Řekl bych, že to je taky to. Počkej, dá se dát sem? Tak já ho dám sem. Ok, dejme tomu. To bude dobré takhle. Ok. Tak, s trochou štěstí mě to nekyklo. Tadyhle. Není tam ještě nějaká jako... vánoční vlajka? Asi ne. Překašlem na to. Tak. Tak si můžu udělat vánoční taháč, ale prostě půjdeš do servisu a záleží jako v čem myslíš, to prostě si dáš nějaký vánoční tunik, ale některé věci a díly na to jsou třeba v DLCčkách a tak, takže to už záleží. Ty vole, už teď to nějak jako záhadně klouže, mi přijde. Wow. Ok. Ty kráso.
Tak to jo, no. Jako mohl bych si dát nějaký světla na tu masku. Ty vole, to je světel tady. Jo, to je přes nějaký ten safe edit tam udělaný. Tam je úplně tolik světílek, ty kráso. Teda aspoň myslím, i na těch zrcátkách a tak. Je to pěkně. Pořádně nám to září. Grizzly otáč. Počkej, to chci vidět. Trošku se bojím, ale... Dejme tomu, že to chci vidět. Počkej, jo, on je tam přede mnou, počkej, tak já se podívám přes ten fotorežim. Trošku dám tadyhle den. Ať to vidím. OK, to vypadá hodně teďka zimně. Co to? Co to je, kámo, teďka? Počkej, to je man křížený s Mercedesem. A kterou jsem jakože tím novým, ale má to ještě... Či co? Já jsem se ztratil v tom opět. To má, jo takhle, to má podvozek z mana. Přední masku to má z toho novýho Mercedesa, ale kabinu to má z toho starého Mercedesa. OK, zajímavý. Krásná ta díra tady. Nádhera. Tak to je jako taky varianta. Vypadá to docela zajímavě. OK. Dobře, no tak jo, tak vymyslíme nějakou tutu. Ty vole, ale už teď je poznat, že toto, ono teď už jakože dešťo sněží. A klouže to úplně extrémně už teďka. Ty vole. Jak máš udělaný ty linky svítící? To je, to máme daný za, to je jako, to se dalo získat z minulý rok za vánoční event. Tak nevíš, jak jsem přijat to, jak se abych měl ve méně. Hele, teď jsem ti to ukazoval před chvílí, jak se, tak se na to ptal, tak jsem ti to ukazoval. Ale dáš tabulátor a tam dáš nastavení a připíšeš si to tam. Tak, každopádně... Já bych řekl... Vrát se to dá koupit na Steamu v komunitním obchodě. Jo, to je pravda, no. Dá se to v tom komunitním obchodě koupit a to asi nebude ani drahý, předpokládám teda. Předpokládám. Pod čím to je? Pod majákama. Mezi majákama to je. To je, jak to tam klouže, ty krása. Hele, tak se podíváme. 2,5 eura. To je na Steam item jako do Eurotrucku docela dost, ale jako chápu, no, protože ono, tenhle je zrovna jako asi jeden z těch nejlepších, no. To je pravda. Tak, každopádně, hele, já bych to udělal tak, že se teda podíváme teďka na nějaký náklad a zkusíme něco vybrat. Tak když tak si všichni asi naklikněte, když tak si asi všichni naklikněte nabídku těch externích nákladů, aby jsme to tam měli stejný. Protože si to nebudeme teďka jako kopírovat náklady, ale brát to přes ty exterky, že jo? Tak si když tak všichni dejte tadyhle ty externí zakázky. A... Z Prahy teda povezem a uvidíme. A počkej, dám tady dárky teda. Ten návěs mimochodem je taky docela hezký z těch dárek. Těch dárek, těch dárků. Tak, kam pojedem, ty kráso? Určitě teď jako základní mapa primárně. To bych chtěl něco delšího, ale... Tohle už je na východ délce. Já to zkusím ještě obnovit jednou. Toto jsme si moc nepomohli. Spíš horší. Loč je už asi na východ. No tak to je tak jakože Linz. To asi dopadne na Linz, koukám. To je dost krátký, vzal bych klidně delší, ale tady nic jiného není, no. Tak když tak potom, zase na druhou stranu, aspoň budeme mít jako jednu zakázku, ono je i lepší brát kratší, akorát se pak budeme nějakou dobu řadit, ale třeba stihneme ještě druhý díky tomu a budeme mít už dva návěsy tam jako vzaný, teoreticky. To by šlo. Tak když tak, vidíte tam ten Linz všichni, když tak? Z té Prahy. Já jsem tam dokonce viděl předtím dva, takže aspoň jeden tam snad vidíte. Kdybyste to tam náhodou neviděli, tak se dejte obnovit. Ale tohle by tam snad mělo být. OK, super.
teď už ani nevím, jestli ty dárky pak plníme jako jak městu, od, ze kterého jedeme, tak města, město, do kterého jedeme, to nevím. Každopádně Praha má docela to vysoko, ten už má třetí dárek. Takže to pěkně. Čekaj, jak jsou tady na tom některé města? Třeba takový Londýn. Dva. Paříž dva, tyhle, tak ta Praha má možná nejvíc, ne? Tím pádem. Reálně možná i jo. Nevidím tady žádný město, který má tři, kromě Prahy. Co ještě takový město, kam se hodně jezdí? Ty vole, aha, Osnabrück má čtyři. Ty vole, tak jo, no. V pořádku. Tak to jo, no. Když jsem tady, ok, tak pěkně. Tak si když tak naklikni tu nabídku těch externích nákladů taky a vyhledej si tam dárky a teda externích zakázek respektive. Ani nevím, jestli ty dárky jdou brát jako externí náklad, ale budeme to brát jako externí zakázku, ať tam máme tadyhle ten návěs prostě, že jo. Takže ten je hodně fajn. A měli by to být teda do linze. Jo, pozor, důležitá věc, ty vole. Aby nám to nevyletělo do vzduchu potom, ale asi to riskneme teďka. Jako jsme v non-collision, takže snad dobrý, akorát až vyjedem z non-collision, tak se trošku bojím, no. Hele, snad to vyjde prostě, budem asi doufat, protože ono zase, kdyby jsme teďka přijížděli a dávali pryč tu nabídku, tak by nám to mohlo zase zmizet, no. Tak to asi prostě naklikneme, teda Praha Linz dárky a budem doufat, že to bude v pohodě, no. Snad. Když se dá zapnout fotorežim přes klávesu vedle Backspaceu, že se nemusí dávat přes menu, ale neskoušel jsem. Ty vole, to je dobrý, no. A tak to přidali asi teď, ne, ani tam není žádný loading a je to úplně instantní, no tak to je třeba pecka věc, no. To je hodně dobrá věc. To je hodně dobrá věc tím pádem. Takže to hodně pěkně. Ok, takže jedem pro ten. Takže bacha při tom výjezdu akorát tady. A jedem teda pro ten náklad. Ty vole, vůbec třeba nevidím tadyhle. Já to tam do linze nemám. Jaj, ty krása, tak to lidé si vytvořit ten custom náklad, anebo si vzít normální a pak z linze si vzít s náma nějaký, co tam bude. Na D0 sraz. No, to možná bude nejlepší. No, tak uvidíme, jak nás to obnovit několikrát. No to taky, no, ještě je dobrý zkusit to obnovit několikrát a ono to třeba naskočí. To je pravda, no, protože ono to tam neobjeví, oni se tam neobjeví vždycky všechny stejný náklady, ale prostě se tam objevují jenom některý v ten moment, co se tam načtou a když se dá obnovit, tak tam potom je velká šance, že se tam objeví ještě. Protože já jsem tam v jeden moment viděl dokonce dva do linze a zrovna Praha linze jezdí fakt hodně, takže tam je velká šance, že to tam bude, nevím, protože jdu do levýho průjí se ten kruháč. Ale tak tenhle průjezd jako tou zimou je hustý, no. Hlavně jak tady úplně brutálně sněží a prší do toho. Skoro nevidí člověk na cestu do toho Tatpa a ještě to strašně klouže. No, takže jako docela reálný tomu, jak je teďka venku. Tak, dobrý. O, tady máme ten návěs, pěkně. Tyba, ale ten návěs jim fakt poved. Vypadá to dost jakože jiným stylem, než to třeba bývaly ty minulý roky. Že to jako, že mně přijde, že to nevypadá úplně tak totálně klasicky vánočně. Na druhou stranu se mi to právě i proto líbí, že to právě není úplně basic vánoční, ale že to je právě takový jiný. Že to je takový trošku zase v jiném stylu udělaný. A zároveň jako, že jsou tam takový jakože vánoční symboly, ale, nebo jako takový symboly, který odkazují trošku na ty Vánoce a tak. Ale je to zároveň, a to není takový jakože stromek, dárky a tak, ale líbí se mi hlavně to, jak to bliká barevně. Ty návěsy, to jako vypadá mega dobře. Takže proto se mi i právě zdá nakonec možná i nejlepší jezdit v noci ty vánoční jízdy tady. Že to má právě takhle něco do sebe. A počkat, kde se seřadíme? Že jsme se seřadili na tý D0. No můžem, ale na druhé straně, že to pojedeme touhle stranou teda v tom případě. Tak se seřadíme na D0, no, ale jakoby touhletou stranou. Tady se seřadíme na D0, ale pojedeme jako z téhle strany. Ne tak, jak nás vede navigace, ale takhle jakože tadyhle, jako když se pojede z toho Eurogoodies nebo kde to jsme, tak se pak jede jako třetím výjezdem z kruháče a pokračuje se dál po té D0. A tady někde se seřadíme, respektive ještě před tím sjezdem tadyhle, no.
A jestli mi to dovolí tady nastavit, nedovolí takhle. Ty vole, co to mám tady? Ne, už jsem to tam měl takhle. No prostě tady před tím sjezdem takhle. Na tý D0, to bude ideální. Tak. Kde Frosty mod na mulťák? Jo, jo, my ho tam máme. Tak. Už je podporován. Tak. Dneska mi přijde, teda dneska. Teďka mi přijde letos, že co se týká těch Vánoc a Eurotracků, tak Trackers MP podporuje Frostyho dřív, než to bylo minulý rok. A zároveň tak ten vánoční event tak začal dřív než minulý rok. Protože všechno to podle mě minulý rok bylo až tak jako 20. A teďka to už je jako vlastně ten vánoční event začal včera, že jo, jakoby před půlnocí. Když vezmu jako včera prostě 15. A Frosty mod taky na Trackers MP podporovaný už pár dnů. Že jsme s ním tady jednou hráli teďka, že jo. Takže docela pěkně. Tyjo, to bude masakr, no. Ono fakt jako když jedete takhle. Úplně v té tmě a do toho vám tam sněží. tak je to docela i občas pak nepříjemný na oči, jak to proti vám letí ten sníh. Ale pohoda, dá se zvyknout, jenom se člověk nesmí soustředit na ten sníh, ale spíš se snažit ho ignorovat a jakoby dívat se na tu silnici. Každopádně hodně pěkně. Tak. Jedem sem. Ještě to bude docela klouzat teďka. Ty vole, co se tady stalo? Bacha, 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 bacha. Ty vole, to nemám šanci ubrzdit vůbec. Kamo, já jsem... Počkej. Já už jsem doufal, že bude v pohodě ten návěst. Tak nic, no. To je super začátek. Jako to jsem vůbec neviděl, ani to nebrzdilo, absolutně. No tak jsem dojel zakázku. Tak zakázka zrušena dřív, než jsme vyjeli z Prahy. Dobrý. Ideální. Tak teď jenom doufám, že tam bude druhá exterka do linze. Ve mě to teď nenastartuje a já si potřebuji dát to. Jakože ten servis, ale ono mi to teďka nedá to. No tak, nastartuj. Nechce to třeba nastartovat? Jo, dobrý, už. Protože on ten bot nějak to, pohoda. Tak, dobrý. To bylo super, teda jako. To byla pecka. Tak. A teď jenom doufám, že tam do linze bude další náklad, no. Ale třeba nějak jo, no. Dárky. Tady jsou do Brna, no. Drážďany. Se bojím, že tady nebude teďka už. Zatím se nám to hrozně divně rozdělí, protože část lidí má už jako vzanou do linze zakázku. Což je strašně nepraktický. Takže teď ani nevím, jak to vymyslet upřímně. Já to budu chvilku aktualizovat, ale obávám se, že máme problém. Ale ono část lidí taky přišlo, ono část lidí se tam rozsekalo se mnou, takže část lidí se mnou přišlo o ten náklad taky asi. No ty vole. Takže, kolik lidí má náklad do linze? Napište do chatu, kdo z vás má ten náklad do linze. Komu z vás zůstal? Můžeme jít za to do Brna, z Brna do linze? No, to by taky šlo, no. Můžeme Brno a pak linz, ok, to asi půjde, no. Asi to tak uděláme a třeba z Brna bude do linze, kamu teď tady úplně není nic, ale jako. Ty vole, když tam bude to Brno, dobrý, hele. Tak když tak, kdo nemáte ten linz, tak si vemte Brno. Pojedem do Brna a z Brna pojedem do linze. A třeba s trochou štěstí z Brna bude zakázka ještě do linze. Když bude mít hodně velký štěstí, asi to bude nejlepší řešení, no. Ty kráso. Tak jo, no.
Tak snad tam to Brno vidíte, když tak se to taky zase víckrát aktualizujte. Případně, kdo nemáte žádný náklad. Ale většina z vás asi Linz má, jako no. Protože jsme se dosekali tam tak 3-4. Tak. No, já jdu teda znova naložit. A pak super, tak... Ty vole, no. Jako ono takhle s tou zimní fyzikou je to fakt masakr, no. Já se už nedivím, že jak jsme tam předtím jeli, že jsme se tam pořád rozsekávali někdo. Protože ono to fakt jako fakt úplně sklouže, jak se nějak. Kdyby to bylo hodně vážný, tak si vypnu déšť prostě, no. Možná na ty exterky to bude jako rozumný, no. Jako zkusíme to, ale možná pak na ten vyloženě vánoční velký konvoj o víkendu si možná vypnem ten déšť radši. Protože ono to prostě by bylo blbý, kdyby jsme se tam pořád rozsekávali. To možná tak uděláme potom, protože ono potom ta kombinace jakože té zimní fyziky a jako je to sice výzva, ale tady pro potřeby toho konvoje to není úplně ideální, no. Ale tak dneska to zkusíme s tím a uvidíme, jak moc se to bude dát zvládnout. To se uvidí, tak. Ono i je hrozně, jakože strašně pozdě vidím, jako jak je, ono je tady i taková zvýšená jako tma v rámci toho módu, jako Frostyho. Takže podle mě máte jakoby větší tmu i, než, i v té noci. Tím pádem opravdu jako je to docela vážný, no. Tak. Oj. Jsme si zkusíme, co zažívají kamionáci v USA na dálnicích. No, kdyby jenom v USA, ty krása, no. Tak pozor. Máme čekat na vás nebo trochu popojet? Asi čekat, hádám. No, asi čekat, my najedem zase zpátky tam za váma prostě. Pořád platí ten stres stejně na tý D0. Tak. Já se musím koupekat víc na minimapu, kdyby tam byl někdo přede mnou. Kdy se tam rozsekal, ono bylo blbý, že prostě on se tam někdo rozsekal a... Ono to bylo úplně zabarikádovaná celá dálnice, takže já jsem dupal na brzdy, ale to už jako nešlo nic udělat, no. Bohužel. To už se prostě nedalo. Takže musíme dávat bacha, no. Je to s tímhle docela výzva. Teď budou všichni vozit ty dárky tady, to na tom Trackers MP bude potom mega zajímavý. To věřím, že budou i hodně vytížený se servery teďka o víkendu. Protože hodně lidí bude vozit určitě ten vánoční eventu, různě náklady a tak. Já jsem se ani nezapíl na stěrače tady předtím, ty vole, to bych možná mohl. Ale ta tma je fakt hustá, no. Doslova hustá, ten sníh, to sněžení je spíš hustý, respektive teda, no. Abych byl přesnej. Takže jako... To teda... Tak musíme přejet sem, doufám, že se tady nikdo nerozseká teďka. S trochou štěstí. Já teď už jedem na tu D0. Wow. Jako, ono pak bude mít i světlo možná, no. Sněží ti tam nějak málo, mě tam zůstává na okně. Mě to jako taky zůstává na okně, ale jako ne zas tak moc, no. Tak nevím. Možná to záleží prostě, jak zrovna moc silně sněží, že se to taky mění. Je to možný, že tam jsou různý jako síly toho, jako v úvozovkách deště. To je dost možný, no. Takže to možná každému zrovna vychází jinak, no. To má každý trošku jinak sílu, ale těžko říct. Tím, že se to jako nesynchronizuje, to počasí tohle. Bacha za tunelem, ok. Takže za tímhle tunelem už se stojí, jo, tak to musíme dát pozor teda. Když jsme se tam nerošrotovali ještě, to by byl docela problém. No, bude muset jít opatrně. Kor potom v nějakých zatáčkách, ty na té vysokorské silnici s tímhle teda, no. Sníh v tunelu, no to není úplně ideální, tak počkat, asi stojíte za tím druhým tunelem, hádám, ne?
Jo, tady už to vidím na minimapě. Tak tady radši trošku brzdím. Tak, fakt jako držet si rozestupy extrémně a brzdit s předstihem radši, protože jako... Je to fakt teďka jako... Masakr, no. Tak. Pohoda. Já pak schválně zkusím plný brzdy, jenom třeba z 90, jak dlouho to bude brzdit. A teda ne teď jako, ale pak třeba někde jako mimo. Tak já udělám aspoň nějakou fotku, jestli se to vůbec bude nějak dát vyfotit teďka. A ty vole, sněžení v tunelu, no to je fakt super, tak to si... Víš, tak já nějakou fotku udělám, no. Počkej v zatáčce, no ty vole, to věřím. No já, to si nikdo nevšimne, že to je v tunelu. Proč nepoužívám teda to, tu zkratku, to mi bude chvilku trvat, než si na to zvyknu, no, ale tak se uvidí. Tak, já bych každopádně mohl... Jo, tak to pojedeme normálně podle navigace prostě do toho Brna, no. A potom do toho Linze, to je pak pohoda. Tak, okej. Okay. Ty vole, no, a tam tak ho pustíme, až dojede, až nás předjede a asi můžeme jinak jet. Tadyhle. Asi můžeme vyrazit, no. Kyrka jede teda první, tak ho nechte když tak zase prvního a zase můžeš jet prvně 60 a pak až se rozjedem, tak pak to zvýšíme na 80. To bude ideální. Tak. Takže jsem zvědav. Chci si za mnou ještě mluvit jako někde ten Frosty. Dáš to do ETS 2 MP složky, teda do... V dokumentech je složka ETS 2 MP a tam je složka moc. A tam to dáš. Nedává se to do klasický moc složky. Šlapu na to, ty kráso, no. Docela zážitek s tím sněhem tady. Tak, hlavně ty rozestupy, tady ještě než se najede, tak to trošku jako potrvá. Už tam někdo zrovna jako ještě koukám projíždí. Tak se tam budeme připojovat. Ale ty nás asi předjedou. Pravděpodobně. Tak, ok. No, snad dobrý, jo, tady bychom jinak odbočovali na Linz, ale tam teďka my nejedem. Se budeme muset přeřadit doleva, no. Tak, a... Jsme v pohodě? Já myslím, že asi jo, ne? Tak to asi můžeme zvýšit na 80. Asi jo, no. Takže tak za to můžeme zvýšit na 80, tak musíme dát bacha. Takom si nějak drželi ty rozestupy prostě. Tak to uvidíme. Já si radši taky budu držet trošku rozestupy, aby prostě jsme... Protože ono potom jako to zabrzdit je fakt jako problém, jak něco. To se jenom sune prostě a není pak šance vůbec. Takže musíme dávat extrémní pozor. No, to, já když to, když takhle se brzdí, tak já musím to poslat prostě sem, ty kráso, protože to bych jako, to nebyly úplně plný brzdy, ale to jsem se ani nesnažil ubrzdit, spíš objet, protože ono by to jako nedopadlo. Co se stalo teďka momentálně? Proč se to takhle zpomalilo? Se někdo srazil s někým, nebo k čemu došlo teďka? Vůbec netuším. Každopádně jedem. Nevím, co se stalo. Co se semlelo? Nemám vůbec tušení. Co se děje? Proč se stojí? Na bok někde? Aha, pěkně no. Pěkně no.
A ty vole, co se to děje? Já se ani do toho kopce pak skoro nemůžu rozjet, jako jde to, ale jako ty kráso. Už to jede, dobrý, okej. Okay. No tak může to lojit přede mě. Už se nechce moc zastavit do toho kopce, on se jako rozjede v pohodě, ale... Snad. Co se děje, ty vole, nějak to pořád nejede. Předek už ujel, ne, úplně. Mám takový pocit. A tady to pořád nějak nejede, jako. No dobrý, snad už. To nemohlo rozjet, jaj. Jo, tak ono je pravda, že záleží, co má kdo za konfiguraci, no. Když tak ten předek ať zpomalí, no. Protože my se musíme tam nějak dostat. Jo, tady je další konvoj, kámo. Teda asi, pravděpodobně. Pěkně. OK, to je cool. Vždycky potkávat takhle ty lidi, tady je vždycky cool. Takže to pěkně. OK, aspoň nás nevěděli, když jsme se tam rozsekali, to si nikdo nedoví. Na jakém jste serveru? Vítám Lechene, jsme na Simulation 1 serveru. Tato sněžení masakr. Viděl jsem tam Panaxe, myslím, že jo. Ty vole, zase se děje nějaká kolize. Ha, vidím blinkry, dávám blinkry. Dobrý, pohoda. Tak. Jo, vy tam úplně čekáte asi, nebo ono stačí teoreticky zpomalit, ale vůbec nějak to tam vychází. Ale kámo, tohle... Jako to bude, musíme počítat, když pojedeme, tak... Že nám bude trvat trošku díl, jako urazit nějaký ty vzdálenosti. Když máme jako intenzitu deště danou na max, tak to potom jako fakt klouže jak svině. On klouže normálně, no, ale... Toto ta kombinace s tou tmou a sněžením, tak jako člověk nevidí fakt vůbec nic, ty krása. Ha, to je jenom prostě úplně se dělat do té dálky, do toho vy tam lítáte s těch před očima. A já se snažím jenom jako spozorovat, jak daleko ten táč přede mnou nebo ten kamion přede mnou vůbec je. Já na to trošku šlápnu, aby se mě dojel. Jo, dobrý, počkat. Ten předek nevím, jestli... Jo, tady, ono se tady řadí, okej, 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 tak počkat, bacha, hlavně se tady nesejmem. Tady se to zpomaluje trošku. Takže to opatrně. Ona! Ty krávo, to je strašný brzdění, omlouvám se. Já jsem jako nechtěl brzdit moc zběsile, takže jsem tak jako dupal na brzdy, ale to kámo, je to třeba vůbec nebrzdí, jako vůbec. To je jako extrém, to jsem měl brzdit ještě víc. A to jsem si říkal, že brzdím docela s předstihem, ale stejně jsme se ťukli, to je docela jako, to se budeme ještě trošku zvykat. Ty vole, no. OK, tak asi to můžeme rozjet. Asi to můžeme rozjet. Nějak tady dle. Ty vole, no, to bude... Jo, ono se to ještě tady trošku rozjíždí. Snad pohoda. Ale se nesmíme moc zastavovat v kopcích, protože... Ještě neprší? No to prší už. Právě že. To je vidět i na okně, že jo, to už právě že je i s deštěm. To je i vidět takhle, že tam prší, to právě, že máme danou, já mám danou intenzitu deště na max, takže on to právě to už prší, proto je to právě takový masakr, jako bez toho deště jsme hráli minule a to bylo docela v pohodě, jako, ale teď to je právě s tím deštěm, no. To je verze 9.4, ten Frosty, jo, myslím, že jo, mělo by. Musíme dávat bacha jako v kopcích, protože kolik vůbec ty dárky vážej? 23 tun, ty vole, no, to je super. Ok, no. Takže ono to váží 23 tun a do toho ještě jako nedali tam doubly rovnou s dárkama, mám vyřešeno. To by bylo úplně nejlepší. HCT s dárkama. A to tam, no to tam asi nebude, ale bylo by to zajímavý jako. Kdyby to tam bylo. Tak. Asi chtěl někdo tank k Vánocům, asi jo, no. Tak, dáme si jinak tempo na těch 80, ale teda tadyhle možná budeme se trošku přidat. A
aby to, aby jsme dojeli. Jako ta zadní část. Tak, hele, 70 km do cíle, to snad nějak dojedem to Brno. Pak budeme pokračovat do toho... do Linze a s trochou štěstí tam skočí exterka z Brna do Linze, to by bylo fajn, kdyby jo. Docela by se to hodilo. Jinak jsem předtím chtěl říct, že... ty vole, to... to je strašný, kámo. Já jsem si říkal, proč jde do toho dal druhého pruhu, ale už to docela chápu, ok. Dobrý no, tak to hezky klouže do těch zatáček. Bacha, tady se někdo rozsekal. Jo, aha, tady se víc lidí rozsekal. Jo, ne, to počkej, on je takhle fračně. Ok, bacha na to tady. Ale dokavať to není na to, dokavať to není na... na boku, nebo na střeše, nebo prostě nějak rozervaný tam úplně někde ve svodidlech, tak... tak je to v pohodě, ale... bude to ještě docela tvrdý, no. Je to někde, nevím proč, jako ten Frosty. Tak to nevím, mělo by to normálně fungovat, jestli to máš v dokumentech ETS 2 MP a v tom moc, složce a tam to máš daný. Tak by to jako mělo normálně fungovat, no. Nebo mě to aspoň normálně fungovalo, stejně jako všechny ty další sezónní módy jako na podzim a tak, co jsme tady používali. Akorát vždycky musí být ten mod daný podporovaný samozřejmě. Tak, snad se to nějak jako vydaří. Ty vole. Patrně. Vždycky musíme fakt dávat extrémně pozor. Tyve, to mi připomíná, když jsem měl studio ještě, ne, tamto starý studio. To je divný říkat vůbec starý studio, ale ono to jako je prostě už docela pár let, takže se to dá říct, že jo. Když mi na jednu stranu přijde, že to není tak dávno, ale na druhou stranu přijde, že to vlastně je dávno, ale ono prostě to bylo jakože tak jako trošku stranou. Takže tam když na, a bylo to ještě jakože tam příjezdová cesta byla úplně do kopce, ne? Docela dost jako prudce a úzká cesta taková. Takže když jako nasněžilo, tak jako ty kráso, to bylo docela hustý, no. Ono to většinou jako rychle odhrnuli. Ale když to ještě nestihli odhrnout, tak potom jako tam jet do toho kopce byla docela sranda, jako vždycky se to dalo vyjet v pohodě, ale někdy to byla docela sranda, no. Čemu to fakt bylo docela prudký a když to jak jakože... Ojojojojoj... Aj, ať mi nikdo nesejme ze zadu, trošku, ale dobrý. A tohle bylo blbý, no. Tohle bylo blbý, ani nevím jak to vyšlo, ale jsme v klidu. Jakože... jsme snad v klidu, že... ani nevím, tam se prostě nějak brzdilo před tou odbočkou, no. Ty vole, no, to je fakt průšvih, jakmile se brzdí takhle, tak se to potom prostě jako úplně odnese, no, protože to je fakt jako hrozný masakr. Ty vole, to bude sranda v ten víkend. Bude ještě velká sranda. Ty vole, hlavně tady bacha teďka jako, tady fakt pomalu do té zatáčky. Snad to nějak jako se tady zadaří všechno. Vejt, come on. Mě to úplně švihlo sem, dobrý, tak já to pošlu takhle. Krása. To dobře klouče, no. Budeme muset prostě úplně extrémně pomalu asi, no, to tak vidím. Tak jo, a já to mám tady dle. Jo, kdo jede do Linze, tak asi může něk... tam dál počkat na dálnici, no. Zřejmě. Mhm, dobrý. Už ani nefunguje ten trik s tou brzdou, co jsem používal předtím, když ještě nepršelo. Že dupneš na brzdu a ono to prostě střelíš, jakože se to skoro otočí na místě. Tak to jsem používal dost, tak to tady teďka s tím deštěm nefunguje vůbec. Si myslím. Takže tady fakt se musí úplně jako... opatrně. Jak něco. Tak.
A já tady teda... Jo, počkej, co dělám tady? Já to musím najít na ten bot tady. Jo, málem úplně mysnul, ale tak... Co to? Vůbec nevím, neviděl jsem. Všechno v klídečku samozřejmě. A ty vole, to dám snad radši přeskočit teďka. Když za 10 bitů, to bude ještě hodně zábavné, jako to jo, no. Uspokojivé. No, aspoň, že to není horší. Hej, 21%, to je v klídečku. To je úplně na klid. A to vypadá docela cool takhle s tím sněhem tady. Tak já se podívám teda, já s tím prvně přejdu a podíváme se na ty náklady exterky. A doufám, že tam bude něco do linze. Tadyhle, ale taky ne tady, pěkně. Tak já schválně se podívám. To jsem nechtěl. Že neučtou poškození návěsu, no to je jediný štěstí. Externí zakázky. A doufám, že tady ten lins bude. P, tady jako lins nevidím. Ostrava, dobrý no. To je všechno úplně jinam. Takhle, aby se prostě, tak asi dojedem do linze prostě bez návěsů. A nebo aspoň nějaký jako, kdyby tady byl aspoň, tak myslím, že vytvořit custom návěs jako do linze v nejhorším, ale který si se nebude počítat, ale ať nejdem s prázdnou, jako no. To bude asi nejlepší. Já se podívám jenom, jestli tady neskočí nějaký random do linze. Spíš asi ne. Tvoj, nevím, jestli chci vést úplně podval na tom sněhu třeba. Spíš tady není nic. Každopádně tak já si, tak si vytvoříme prostě custom do toho linze jenom tady návěs, aby jsme nemuseli teďka to jet na prázdno. To bude asi nejlepší. Můžete si to moc kopírovat ode mě, když tak. Tak, dáme to prostě odsáč. Do linze. Do jakého skladiště máte? Máte to do linze. Když tak. Tu exterku. Protože já si to nepamatuju, co to bylo. Do pospedu? OK. Já to dám do pospedu. A co dáme? A je, je. Auta. Spíš se tady bylo. Je něčí žaludky, what the fuck. OK, super náklad. Že nejsou tady třeba dárky i takhle. Počkej, dárky. Yes. Já mi můžeme udělat custom dárky, který ale samozřejmě nebudu počítat jako exterka, ale pořád to budou dárky, takže pohoda. No tak vyřešeno, ne? Tím je to vyřešený. OK. Hele, když tak, kdybyste někdo nevěděli, jak to, jak se to nastavuje, tak když si dáte na mě pravým, tak si dáte copy current job. A mělo by to být přes ten tabulátor, přes tu nabídku. Tak. Snad se to tady hodilo. Ano, mohli jsme vzít dynamit, yes, taky by byla možnost. Tak hádám, že ten dár, s těma dárkama asi jako double vzít nejde spíš. Což je možná i dobře. Možná nějakým custom editem. Leda tak. To je tak leda možnost. Tak. A dobrý. Krása. What the fuck? To proved. Já musím si dát lomeno fix. Dobrý. Tak. To se tady bude teď hodně hodit, koukám. Tak, já se jenom podívám, jak nám to tady vychází teďka. Jo, tam se řadíme za nima a pak už je to rovnou do linze, tak se asi nemusí žádná special cesta nějak řešit. No a nevím, jestli ještě z toho linze pak vlastně vezmeme něco, ale jako bylo by to možná dobrý. Uvidíme, co nám tam skočí podle nákladů, uvidíme. Jako chtěl bych ale zkusit ještě ten simrail, no, tak. Tak uvidíme. Ale nějaký krátký aspoň. Hádám, že je potřeba aspoň 100 km, aby se to započítalo, ten náklad. Ale tak aspoň nějaký jako krátkej by třeba šlo vzít. Záleží, co tam bude, no. Tu vysokohorskou silnici, ty vole. Ne, tu si necháme potom na... Kamo, ta vysokohorská silnice bude hustá, no.
A ono to ve výsledku možná není zase tak hrozný, protože tam jako je člověk zvyklý jet pomalu, no, ale není potřeba 100 km jakákoliv, fakt jo. OK, to je docela koukám, většinou to bývalo jakože aspoň 100 km, a teď to je jakákoliv, OK. No tak dobré. Tak to jsem zvědavej v tom případě. No tak uvidíme, co nám tam skočí, když tak. A podle toho se uvidí. Tak. Před rokem asi 150 km, možná dokonce. Musíme pak nějaký vánoční vzít i v ATSku. Tak, každopádně asi můžeme jet teda. Když tak. Můžeme klidně vyrazit. Takže když tak. Tak Jirko může vyrazit možná zatím prvně 60 a potom se to zase rozjede na 80. Asi bych radši prvně se rozdělal na těch 60 a pak se to rozjede na 80. Tak. Dobrá, dobrá. Ty vole, no to bude ještě velice zajímavé. Tak, ale musíme dát bacha. Je to v pohodě. Ani nic se nestát, no. Musíme dát pozor, no. Jo, tady hlavně ještě k tomu je normálně okreska asi, no. Tak to bude zajímavý. No, respektive se to tady zúžuje, no. A pak je myslím takovou dálnice zase. Nepletuli se. Tak to snad bude v pohodě. Ale tyhle návěsy jsou fakt hezký, jak to bliká tady barevně úplně. Ty minulý myslím taky blikaly, ale neblikaly barevně, že blikaly jenom bílé, mám pocit. Takže tadyhle to má něco do sebe. A jsem zvědavý, jestli Truckers MP udělají i svůj nějaký event, zase nějaký dárky. Jako to bylo minulý, myslím, že to bylo minulý rok, že Truckers MP tým udělal ještě vlastní nějaký event jako. Ty vole, tady se něco děje. Snad dobrý. Okej, to je vždycky takový rizikový tady. Všechno pohodička, tak asi můžeme zrychlit na těch 80, nebo takhle. Ani nevím, jestli máme zrychlovat teďka v těch zatáčkách na 80. Ale asi jo, snad tady se, jo, tady už jsme vlastně dálnice, pohoda. Tak asi jo, tady můžeme dát 80, to je v pohodě. Jenom do těch zatáček musíme dávat pozor, no. Protože tam jako, když se to někdy jako ne úplně vychytá. Co to? To f, tam je loď. Jo, počkej, co? Ne, dobrý, vždyť to není dál. Ok, dobrý, nic, moje chyba. Bez komentáře. Já jsem se řekl, že jede do protisměru, pak mi došlo, že to je okreska vlastně. Nic jsem neřekl. Je to všechno v pořádku. Ještě jsem nejel tam v tom druhém pruhu. Až tady nám začíná dálnice totiž. Pohoda, nic jsem neřekl vůbec. Už jsem ho chtěl nahlásit, že jde do protisměru. Bude totiž taková tma, že já jsem myslel, jak jsem viděl ty svodidla, já jsem myslel, že tam je zatím ještě jako ten další směr. A ono úplně ne, no. Jakoby. Úplně ne, no. Tak, tady bude, může se trošku dávat pozor i na těch nájezdech, sjezdech a tak. Aby se tam nějak jako dojelo. Dojelo, projelo a tak dále. A tak dobrý, tím pádem si můžeme vygenerovat zakázku s dárkama i do promoc třeba. Sice samozřejmě to nebudeme moct. Bacha, ok, problém velký. Tohle jsou plný brzdy, tohle byly úplně plná brzda. To byla úplná plná brzda, co se to stalo, ty kráso. Jako brzdí to úplně extrémně špatně, no. To jsem fakt jako úplně dupal na brzdu, ale... To je vždycky takový, jako musí si člověk promyslet, jestli je lepší jako dupat na brzdu, na plnou brzdu jako dřív, s tím, že se vám zhorší úplně totálně ovladatelnost a ještě k tomu, tak je větší riziko, že do vás narazí ten za váma a budete vlastně úplně víc ještě v háji. A nebo jestli je lepší jako doufat, že to projedete někudy a brzdit tak jako na půl a zároveň to tam nějak jako prokličkovat mezi. No je to prostě takový jako vyhrocený vždycky. Ale snad pohoda.
doufejme. Rozhodně to nebude tady ujíždět úplně do zatáčky. Ale ještě 215 km to přežijem určitě. Rozhodně přežijem. Plné otáčka, no já jsem to měl podobně, no. Úplně vytočený tady do toho kopce. To jako ještě můžeme být rádi, teď se jako ta 750 fakt, která 750, vole. 730 fakt hodí. A představa je tady opravdu s nějakým jako úplně slabým táčem. Jako má třeba Lux v promoc, tak hádám, že by to byl problém docela, no, do těch kopců. V tom sněhu. Jsme dělali někdy i nějakou výzvu, takhle, že jsme vzali na sněhu úplně nejslabší táč, ještě s nějakým to, s nadměrem, nebo co jsme to dělali. Jestli to bylo na sněhu, ale myslím, že jo, že jsme nějakou takovou podobnou výzvu dělali. Mám pocit, že v nějakém případě nám to ani nevyjel. Myslím, že jsem to pak loadnul a projel to jinak, že jsem se líp rozjel, pokud jsem to vyjel, ale tyvo, tak jsem se docela lekl. Tak. Okamžitě tohle ty jsou ty servery na Simrail na... Na co? Počkej, bacha. Tady se to úplně brutálně brzdí. Brzděte, kdo jste za mnou tam, no ty vole, tady toto. Jenže ty další pruhy to... No, někdo se tam srazil asi. Další pruhy to v nejhorším jako jistěji. Ty vole, no. Snad tam nedošlo k nějaký úplně brutální kolizi, doufejme, že ne. Trochu štěstí. A tři věci nějak to padá, aha, pěkně no. No uvidíme, já to zkusím a uvidíme. Třeba se to pak zlepší už. Tak. Kdyby vydržel někdo jako výzvu. Jako vánoční konvoj chci jet s touhle Scania, 100%, ale pak se třeba dá něco vymyslet. No, nebo ten Redem Screw, jak jsem měl v plánu. Wow. OK, teď jsme ve Vídni. Tyhle ta zasněžená Vídeň vidět by byla docela zajímavá. Kdyby tady udělali nějakou vánoční výzdobu. On je update? OK, tak to jo. Tak to pak jo. Vypadá hustě jako jo, no i teďka takhle to vypadá hustě. Ale ještě lepší by bylo, kdyby tady byla nějaká fakt výzdoba úplně udělaná, no. Tak, teď hlavně bacha tady. Tohle byla taky plná brzda BTV, jo. A jen tak mimochodem. Nejhorší, že i to popojíždění je úplně jako... Celá tragédie, wow, ale jako vypadá to tady hustě, no. Ještě jak tady zářejí ty lampy. Jediný, co mi tady chybí, je nějaká vánoční výzdoba. Ale to by mohl Team Trackers MP něco tam teoreticky udělat. Kdyby třeba Vídeň vyzdobili vánočně prostě, že by se tam vozili nějaký náklady. Ty special v rámci nějakého jejich eventu, to bych třeba bral, no. No, uvidíme. No a hádám, že příští Vánoce budeme jezdit jako v přepracovaném Švýcarsku zasněženým. No a tak to pak můžeme jezdit i v tom West Balkan z DLCčku. Vlastně. Ani nevím, jak moc jsme byli v zasněžený Iberii, ale ono to tam nějak extra moc asi smysl ani nedává, nebo na tom severu možná nějak jo, ale taky tam jsou jako hory trochu a tak, ale záleží asi ve které části. Ale celkově se to tam tak moc nehodí, jak sem třeba. To je pravda. Tak. No, bude to ještě zajímavé. Je tady mám nějaký fotobot, ale na to se teď vykašlem. Kdyby jak jsou zasněžené i ty chodníky všechno. Dokud nedarazíme na ty zelené fleky, tak to bude v pohodě. Skoro 2 giga, no, tak to se stane za chvilenku, to je v pohodě. Snad. Nejhorším si teda stavovat ještě předtím, než poberem ten další náklad. Když tak. To se dá. U nás sněží? Jakože IRL?
Mně to píše na liště Windowsu, blíží se sníh, ale jak je to IRL, to nevím, to bych musel jet z okna. Teda co? To bych musel jet z okna, no. To bych musel jít podívat k oknu. To je jako by ono, tak uvidíme. Pak se ještě tak mrknu. Tak. Doufám, že mi v té zimě bude startovat auto. Určitě v pořádku velice. Určitě nebude žádný problém. Mimochodem tady byl sjezd už na Slovensko, myslím, takže tady se pak bude dát projet na ten West Balkan z DLCčku určitě. Pak nějak. Tam pak bude nějaký sjezd nebo tak. Teda ještě kus dál asi, ale jo no. Tak. Tam bude psát celou zimu, no to je taky fakt, že ona ta lišta Windows je taková trošku občas záhadná. Tak já si dám ten tempomat na těch 80, ať to jedem nějak stabilně. Teda nevím, jestli to tady vůbec stabilně nějak půjde jet. Vzhledem k tomu, co vidím, co se tady přede mnou děje, tak asi nic. Zrovna jsem si zapl tempomat, a dobrý. To vyjde nějak. Nějak dobrzdím. S trochu štěstí možná. Teoreticky. Já na to šlápnu teda. Okej. Okay. Pohodička. Je hustý, jak potom jako pomalu ubíhá ta vzdálenost, jak člověk musí řešit tady trošku jako hlavně těch zatáčkách, potom trošku problémy s tím sněhem, ale má je to aspoň takhle něco do sebe. To tedy. Ty vole, to si vždycky vybavuju, když jsem, jako teď jak nemusím jezdit autem tak často, tak je to pohoda, ale se mi vybavuje, když jsem jezdil do toho studia. Vždycky to. Do toho starého studia, tak to jsem jako ne úplně každý den, někdy jsem tam jako zůstával přes noc, ale pak jsem, ale jinak jsem jako jezdil autem a to vždycky bylo masakr. Když jsem ještě po streamu, třeba ve 3 ráno, musel odškrábat auto a jet v té zimě, to bylo super vždycky. Jak jsi dal ty ledky na ten táč, na tu kabinu? Hele, to je item z minulého eventu vánočního. Takže to, dá se to koupit na Steamu jako ten Steam item, ale jinak se to dalo získat minulý rok za vánoční event. Teď mimochodem je tam jako vánoční barvička vlastně na ten návěs, ale nevím, jestli svítí. Myslíte, že když člověk získá tu vánoční barvu na ten návěs, že ta barva svítí, stejně jak ten návěs tady ten, to asi ne, co? Předpokládám, to asi bude jenom jako ta barvička, ale nesvítí. Škoda, že nesvítí, ty vole, to by bylo fajn, kdyby jo, no. Že ty světýlka tam jsou hodně fajn, no. Škoda, že se nemůžou prostě jenom třeba samotný ty světýlka vánoční jako získat na ten návěs, to by bylo hrozně super, nebo i takovýhle barevný potom natáč. To by se mi třeba mega líbilo, no. Kdybyste si mohli dát kterýkoliv skin a k tomu jenom ty světla. To by nějak mi to ujíždí, já to budu se nějak šlápnout trošku. Jak tak koukám. Tak já to dám na 95 teďka ten pomat, abych dojel tady ten tu část, ale pak to musím teda včas zbrzdit zase. To radši čekuju na mapě, ty vole, představuji, že bychom neměli tu minimapu s pozicema, tak by byla jako, to by byl docela problém, no. To jako teda, no. Tu se nedá získat, nope, to šlo minulý rok. Momentálně se to získat nedá, nebo jediný, jak se dá získat, je právě koupit na Steamu, no. Jsem rád, že jsme to nějak stihli minulý rok jako získat. Dá se to koupit, no, prý za 2,5 eura asi.
To je to za mě jako asi jeden z nejzajímavějších takovýchhle jako z eventů věcí, co se dalo získat, takže jsem rád, že jsme ty vánoční světla získali. Jakože na přes rok jsme to, nebo jakože během roku jsme to nějak asi nevyužili, ale takhle na vánoční potom jízdu a tak, tak to se nám to hodně hodí. To jako jo, no. Tak, hele, 49 km, tak to snad už zvládnem. No a nevím, jestli pak úplně ještě... Já se podívám na ty náklady, třeba tam něco vymyslíme, no. Kdyby se ještě nějaký jeden náklad tam uhrál, aspoň fakt nejkratší, co tam bude třeba. By jsme asi mohli. Škoda, že tam nebyla exterka do linze, protože bychom měli splněný už dva, no. A tak aspoň vezmeme symbolicky tenhle ten na fake náklad vánoční. Vůbec nikdo nic nepozná, že to není jako exterka, až na to, že jsme mohli jet víc než 90. No a tady máme vlastně 80 max. Jsem si říkal, proč nešel zvýšit tempomat. Tak, jinak už jsme v linzu, ale 32 km ještě je to až, jo, tady z té strany. OK. Tak snad se tady nikdy nerozsekáme ještě na těch nájezdech. Určitě ne, to vůbec nehrozí, že jo. No nějak to tam zastavuje, ty vole. Jo, vole, tam je docela ostrá zatáčka, takže byl radši připraven brzdit. Jak tak na to koukám. Což bych teda mohl udělat i já. O, ale to asi bude v pohodě, možná. No to je i omezovač na 60, což je možná dobře. Když to tak vezmu. Kdyby tady omezovač nebyl, tak možná to tady poletíme trošku. By nám měli dávat omezovač tenhle do každé zatáčky, bylo by to vyřešeno. Nebo na celou, prostě na celý server 60 omezovač, jo, vyřešeno. A to by teda trvalo hodně dlouho něco dovést na některé ty místa. Nebo respektive spíš obecně. To jako by teda. Tak, tady už budeme teda pomalu sjíždět do toho skladiště. Tak. Dobrá, dobrá. Dojde mi se čauky, čauky. Připomínám teda, že pokud se nic nezmění, tak bychom dali v sobotu vánoční konvoj. Eurotrackovej. Z toho by bylo pak pravděpodobně i video, nějaké to vánoční. Tu už bychom měli mít i ozdobený stromeček, když všechno vyjde. Dneska večer bychom dali Farming Simulator Production a po production bychom asi ozdobili stromeček pravděpodobně. To už bych měl tady na to všechny věci mít asi, doufám. Třeba Max nemám ještě jako návršek nic vlastně, jako nějakou tu hvězdu nahoru, tak já tam dám ten maják v nejhorším. To bude fakt super. Já to bez srandy udělám asi. A co vánoční hvězda, když můžeš použít maják, že jo? Tak, Mangy, vítám, vítám. Máš Mangy čas v sobotu? Možná budeme dělat v sobotu nějaký vánoční konvoj, nebude to jakože tak obrovský konvoj ani náhodou jako tamten, co jsme pořádali. Že to není tak dopředu oznamovaný, ale jako bude to jako nějaký takový vánoční konvoj, takže hádám, že tam bude trošku víc lidí. Plus to bude o víkendu a tak, takže... Kdybys měl čas, tak se můžeš určitě přidat a vybanovat to tam, když tam bude někdo dělat bordel. Ale musím teda říct, že na tom sněhu je to docela masakr tady, no. Tak, hlavně snad na nás nepřiletí nic. Ty vole. Na. Ty vole. Na dobrý. No. Tak to bylo těsný. Normálně na simulaci? No samozřejmě. Samozřejmě. A tak my jsme běžně zvyklí dělat na simulation serveru prostě ty konvoje, takže stejně jako to děláme běžně, tak prostě to tam nebude tolik lidí jako to. Ani to nikde jako... Jakože v podstatě to oznámím asi tak jakože den dopředu nebo tak, nebo jako říkám to takhle na streamech, ale prostě
Není to tak masivně oznamovaný jako to, jako tam ten server, takže nebo tam ten prostě velký konvoj, takže jako jestli nás bude třeba, nevím, 40, 50, nevím, těžko říct, blbě se to odhaduje. Plus se pak asi pojede i nějaký DLCčko, tam zase potom bude mít trošku lidí. Tak. Myslím, že se sem nějak dostanem. Tam je Gras. Teoreticky by šel. Pokud myslíš sobotu zítra, tak bych, tak to bych mohl bohužel až večer nebo víc večer. No, my pojedeme stejně večer, nebo to stejně bude to, ty vole, když tomu to tam nějak vyletělo. Ale to stejně budem, to asi stejně předpokládám, pojedeme večer, no, takže v pohodě. Tak. Já to dám přeskočit. A tak, voda. OK, 85 se blíží. Tak, krása. No a já se podívám, co tam máme za... nějaký ten náklad. Tak. Určitě bych si stavil, ale nebylo by to nějak brzo. Jasný, no, tak minimálně třeba nějakou část, než uvidíš. Tak já se podívám teda na ty exterky, tak si když tak naklikněte taky ty exterky. Nebo já ještě chvilku počkám, protože moja nemáte všichni vyloženo. Ale tak informativně se podívám. Co tady je? Vlastně do Anglie pohoda, ne? Dobře, to asi ne. Do Vídně to bychom jeli zpátky. A do Grázu by to šlo, no, tam jsou dvě zakázky dokonce. Tak to tam snad budete mít. Tak tomu, že tam jsou dvě. A můžeme to vzít. Teoreticky Lipsko tam je. To jsem taky viděl, no, ale to je dál. Já bych vzal ten Grás asi. S tím, že máme přes hory, jakože vyloženě přes tu vysokohorskou silnici. Uvidíme, jak nám to tam vyjde, ale spíš asi ne teďka, ale uvidíme. Tam jsme jeli minule a určitě tam pojedeme ještě v sobotu, tak ať to zase nejezdíme pořád. Určitě v sobotu tam musíme, to je nutnost. Tak, pospět. Takže když tak tenhle náklad, případně, když tam nemáte ten z pospedu, tak by tam měl být ještě ten z toho druhého skladiště ty dárky do toho Grázu. Tak. Až budu spát, stávám brzo, víkendu si to s váma užiju, tak super, super, ale. Tak díky za jízdu a ještě jednou za podporu. Nísi, čauky, čauky. Už jsem to rozběhl, ale chyběly mi mody další. Aha, ok. Ta bodečka v té zatáčce se stála, protože když se o někoho rozsekal a už to fakt brzy se nedalo, chápu. A ono někdy, jako je to právě, že pak už jako fakt jsou situace, se kterýma tady s tím zimním ten člověk fakt už nic neudělá. Bude ještě sim rail, je to v plánu, no. Tak. Doufám, že jo, to máme tady odsaď. Hlavně doufám, ty vole, že se nevymrštili návěsy nějak. Počkej, co? Jo, on je to tam dlaha. Co tady děláte návěs na boku? The fuck? Co se tady děje? Vůbec netuším, co se tady děje. Grizzly je nějak úplně bokem divně. Vůbec netuším, co se tam stalo. Ale v pořádku. Všechno je naprosto v klídečku určitě. Úplně v pohodičce. Není vůbec žádná potíž. Tak. Zase se někde seřadíme asi. To tak vidím. A možná se nám i rozední teď cestou. Čist jako teoreticky. Budu spát ráno, stávám do školy, hele, tak dobrou, dobrou. Tak. No 115 pro náklad, jo, pokud to máte z toho druhého skladiště, tak je to dál, ale tak my se sejdeme. Jo, on je to tady odsaď, no, někteří to máte, tak se sejdeme. Tak já bych to projel tady tudy. Já bych to projel tady těma cestama. No počkej, ale ať to tady neblokujeme, to by nám nestačilo. To je, že bychom se seřadili tady na tom... Ještě je lepší na dálnici se seřadit. Ty vole, ale jako zase seřadit se tady, to už jsme skoro v cíli, to je blbost.
Jo, seřadíme se na tom odpočívadle, tohle prostě. Tady to se, tady to, tady tohle to odpočívadlo. To je asi jediná možnost taková. Protože jinde moc by to nešlo, kdybychom to zadili tady, tak to je hrozně z ruky z tohohle toho místa, takhle půjdeme jako směrem sem a zajdem prostě na tohle odpočívadlo. To bude asi nejlepší, no. Takže jinak by to moc asi nešlo, no. Tak. Tak to jsem zvědav tadyhle. Třeba tam dáme nějakou fotečku aspoň. Když už, ty vole. Ha! Já jsem si najel úplně debilně. Pecka. To jsem docela vychytal. Tak. Nemám tam žádnou zakázku, i když dáš obnovit. Jo, a já jsem tam měl dvě zrovna do té lokace, do toho grázu. Štýrský Hradec, český BTV. Tak. Si tam aspoň i natankujeme, už taky paliva moc nemám. No, já jsem tam natankuju právě na tom odpočívadle. Tam je benzinka rovnou. Ono by nám to pravděpodobně vystačilo, protože to je fakt krátká, jo, ale radši si natankujem. Preventivně. Ty vole, to byla jak nějaká reklama na nějaký fejkový lint. Reklama na čokoládu. Tady nějaký úplně, ty vole, wow. Dobře, mám z toho hlad z těch reklam tady, ty krása. Úplně nějaký, nevím, co to bude nějaký. Jsem chtěl říct štrůdl, ale to asi nebyl úplně štrůdl, dejme tomu. To byl vánoční mazanec nějaký speciální nebo něco, nebo vánočka teda respektive. Pak přesně tak to bylo. Tak tady teda budeme muset trošku dát bacha v těch zatáčkách. Jo, tady ještě přejezd, aby to nebylo málo. Oj, ok, tak teď se teda bojím trošku bacha. Ok, já prostě předjedu. Že tam byl najednou teďka nějak seknutí. Tak to bylo asi menší zlo teďka. Nějak hodně peněz, ne? Wow, děkuju moc. Já jsem si rozsekat tady, já to pošlu na chodník prostě. Dejme tomu, že jsem parkoval. Dejme tomu, že jsem parkoval. Já jsem to prostě poslal na chodník, vyřešeno. Wow, hele, děkuju moc. Mr. Soldier 666, hele, děkuji moc ještě jednou ty kráso za dnešní obrovský donate tady, doufám, že jsem nikdo nenacouval, určitě ne, možná málem. Děkuji moc, hele, ještě jednou za dnešní obrovský donate, ty kráso. Po druhé 500 korun donate tady, hele, velice děkuji moc. Za podporu tohoto streamu, děkuji ti moc, hele. Jak za ty donaty, tak i samozřejmě za ten 6měsíční sub. Tak, sjedeme semka. Tak já a tady dle. Jo, takže se sejdeme teda na tom parkovišti nějak. S trochu štěstí. Jo, myslím, a teď se Jirko teda zase sekáš, BTV. Docela dost. A to pak úplně kouše, hlavně ani nevidím pomalu. Já to asi budu muset předjet, no. Teď se fakt nějak úplně koušeš hrozně. Kam jedete? Hele, teďka jedeme do Grázu z Lince, jenom taková kratší zakázka. Tak. Ty počkej, já musím trošku jako, jsem to nějak rozjel moc tady, ty kráso. Ať to ještě nějak jsme schopní stočit taky. Tak já jedu sem, no. Dobrý, no. Až bych to poslal na kole rovnou, pecka. Já jsem si rozmyslel cestu, prej, no. Tyba, teď aby mě to do mě nikdo neposlal, ty kráso. Radši výstražný. Tyba, počkat, někdo, kdo jde ty křižovat se, tak bacha. Já na to šlapu, jo, lehkým tam, ale on nemá návěst, tak mu to možná bude brzy líp. A nebo nemá ani winter mod, možná. Tak, pohoda. Dobrá. Ty
Tyhle to palivo je teda docela na hraně. Musíme trošku brzdit tady vždycky to, já nevím, myslím si, že Lachina si... Asi Lachina nemáš zimní mod, ne, možná? Že mi přišlo, že to brzdí docela dobře, anebo nemáš déšť, no, no. Když máte ten winter mod, tak jste jako docela v pohodě. Ale jak máte winter mod s deštěm, tak to je teprve problém, no. To je pak teprve ten masakr pravej. To je potom to pořádný klouzáníčko, ty kráso. A člověk musí víc jako odhadovat ty zatáčky dopředu, aby to prostě jako pak bylo v pohodě. Že v podstatě stačí jít víc než 60 a letíte ze zatáčky prostě. Tak nějak, no počkej, bacha, hlavně jedem sem. Jo, aha, počkej, ale ono to platí tudy vlastně. No tak to bylo třeba nejvíc pochybný nájezd na benzínku, co jsem mohl udělat, ale to je detail. Tak, jo, neříšel jsem to ještě, jasný, jasný. Dobrý. Tak já dotankuju aspoň, jsme správně? Doufám, že jo. Asi snad jo. Tak, já tady dotankuju, doporučuji si všem dotankovat. Ať máme pořešené palivo. Tak. A... jdem to poslat tady na to odpočívadlo. A chvilku tady počkáme a aspoň budeme moct udělat nějakou fotečku třeba. Tak, jestli tady vůbec najdu ty parkovací místa, jak tady jsou. Zase na boku. Aha. Tak to docela potěší. To docela potěší. Jo, super. A Hart už je tady. Tady je docela hodně dobrý odpočívadlo. To jako by ono. Já to ještě možná trošku srovnám, že tady ještě trošku couvnu. Máme narovno ten návěs. Tak. To bychom mohli. Tak. Nikdo nedá zpátky na kola, bohužel tohle není farming. Že tady to nejde. Tak. Krása. To by se ti možná hodilo, kdyby se jel oficiální mulťák. To jsou docela hezký dekorace. Jestli to podporuje novou verzi. Toť otázkou. Pokud to funguje normálně jako na současnou verzi, tak... tak by to bylo zajímavý. Nepíšou to tady přímo, ale... třeba by mohlo. Prý 47 giga. Tyba, já si to dám stáhnout. Mezi tím raději. Ať se nám to stahuje ten update. Stahuje se to? Jo, dobrý. Tak, pohoda. Pak na to nemusíme čekat. Tak, to se tak akorát stáhne, podle mě. Tak, dobrá. Můžeme udělat aspoň nějakou fotečku tadyhle, když už. Když už. Tak, vota. To co je tady to? Co to bylo? Dobře, vota. Musím vysvětlit, co to je. Co je za fyziku, to je nějaký úplně rozbitý, ne? Mně se mi říká, že ta konfigurace není úplně funkční s tím návěsem, bych si tak tipnul. Teprve se to vrátí ještě spát. Co to je, ty vole, to je fakt super. Perfektní. Krása. Naprosto funkční, naprosto v pořádku. Tak, já tady dám aspoň ještě... můžu udělat i nějakou fotku přes den, teoreticky. Nebo tak jakože lehce... já to trošku zkusím posunout. Či nějaký takový ideální, jakože...
No, ona je taková mlha, že to úplně klidně může být takhle. OK, tak jako jestli bude, no tak to teda, to ten den bude taky hodně zima, ale ono zase právě bude vypadat mnohem víc zimně, takže to je fakt lepší mít ten déšť. Já to s tím asi zítra risknu, teda zítra. No vlastně jo, zítra, no, jako v sobotu. Petové, určitě ten sobotní konvoj nebude jediný vánoční konvoj, co pojedem Eurotracku, jo, takže pojedem pak určitě i ty vole, počkej, já si musím rozsvítit ty. Rozhodně pojedem potom i v průběhu třeba i týdne něco, případně pak jakože vyloženě po štědrým dnu ještě něco, prostě to celkově určitě budem víc jezdit, protože prostě, tyhle to bude spam fotek. Budem chtít jako splnit ty dárky, že jo, a tak. Tak dobrý, stačí, tak. Bude 24 hodinovka, ale to bude až třeba někdy v příštím roce, ale teďka přímo rozhodně žádná naplánovaná není. Tak, no, můžem asi teda vyrazit. Pomalu bych řekl. Teď to máme asi dobré, nemusíme asi upravovat nějak trasu. Tak, kdo pojede teďka první? Tady dle, počkat. On tady to. A, dobrý. Co se stalo, ty vole? Já jsem to rozbil úplně. Dobrý, už je to v pohodě. Všechno v pořádku, všechno v pořádku. Všechno naprosto v pořádku. Vůbec nic se nestalo, tak. Vy jste dva na boku, aha, pěkně no. Tak. No tak já můžu jít první teďka teoreticky klidně. Tak proč jsem měl dát pravý blinker vůbec? Ty vole, nedajdu vůbec výjezd z té benzinky, asi jo, on je tady, myslím. Asi já jsem u nájezdu. OK, no tak jo, tak Martin pojede první. Klíďo. Klíďo, klíďo. Dobrá, dobrá, tak opatrně vyjedem pomalu. Tak a pokračujem teda tady doleva. Pak hurá na dálnici a jo, dobrý, to bylo, to by ta jednostěrka pohledatí pro tam tu cestu. Teda pro to parkoviště, respektive jsem se řekl, kam to jedem. Lehce matoucí značka. Tak, tady bacha, tady musíme teda nějak bezpečně najet. Tyve, to je strašná tma. Podle mě ani nevidíme světlo tady v rámci té jízdy. To nám ani nerozední. Teda ono asi by pravděpodobně ani nebylo moc vidět, protože by byla brutální mlha, ale i tak by to bylo zajímavý vidět docela. To jako jo. Jo, koukám, že jak jsem dal stovat ten update, tak docela dropuje stream, co? Možná to nezaznamenáváte, ale já to vidím. To mi nějak nedošlo. Jsem si to až teď všiml. Asi to není nějak hrozný, ale úplně ideální to taky není. Tak. Co se v 9 bude vidět, no tak to tam asi jako ještě mý nebude, no. Tak, můžeme zatím je 60, než se to trošku rozjede tady. A snad to bude v klidu. No, a už to asi můžeme zvýšit na 80 klidně. Si jo. Se tady rozjeli docela rychle. My to asi můžeme klidně jet zase těch 80. No to mám takový jako chvilku, aby jsme takhle nějak si navzájem neujeli. A pofrčíme tam. Tak. Dobrá. A 185 km do cíle, tak to se snad povede úspěšně dojet a dovést. Tak. Ten simrail bude fakt jenom takový test, jak to funguje, ale třeba si to pak ještě nějak víc zahrajeme jako nějaký jiný den, no. Když tak. Ale aspoň jenom vyzkoušíme, jak to vypadá, jak se to hraje, jak tam vůbec ten mulťák funguje a pak se uvidí. Vlachyne, dobře, měj se, čauky, čauky. Tak. Ale ten sim by mohl být zajímavý. Potom je právě i má být beta toho single playeru, tam to bude vícero asi. Toho 20. myslím, že, nebo kolikátýho.
Tak to pak to. Nevíte náhodou, jestli v tom Simrail může sněžit? To by bylo docela cool, kdyby to šlo. Tam bylo jako takhle nějaký počasí víc, jako sněžení a tak. To by bylo hodně fajn. Ale nedropuje vám nějak stream, ono to asi možná trošku dělá teďka, jak jsem dostal ten update. Doufám, že se teda nějak jako rychle stáhne. Snad. Ty, jak se dlouho člověk dívá do toho sněhu, tak je to docela masakr. To je jako teda. Jede vám stream v pohodě? Napište klidně nám dočetu, jestli to jako jede nějak v pohodě. Sekáš se, ok, no, tak... To dělá ten update teďka, no. Tak záleží, jak moc to dělá, ale asi trochu jo, no. Tak já minimálně, já to můžu když tak, můžu pozastavit nebo omezit rychlost toho stavování, no. Akorát bych teda musel zastavit. Aby se to... Protože to za jízdy asi úplně neudělám, se obávám. Každý píšete něco jiného, tady zase píšete, že ne. Ono to je takový, že chvilku toto dělá, chvilku zase ne. Počkej, teď už se to uvolnilo, tak už se to možná dostahovalo. To by tak mohlo akorát být. Teď už je to v pohodě, podle mě totiž. No, tak ono se to už asi dostahovalo zrovna. Tak pohoda. Protože teď to zrovna přestalo, no. Tak to akorát vyšlo, no, že se to zrovna dostahovalo. Tak. Tak, tím pádem v pohodičce. Jo, nebo jsem to zakřik, protože se to zase začalo dít. Aha, dobře. Já teda předpokládám, že za to může to stahování. Dobře. No to možná není nějak rapidní, ale zase se nám to stáhne. Budeme potom moc rovnou jít na ten simrail a nebudeme muset čekat na ten update, no. Než se stáhne ještě. Takže možná to chvilku jako se sekne malinko, pak jako víc, pak míň a tak. Záleží. Už si přišel, kam ti chodí ty reakce na Twitch, se přidal. Hele, do nějakých statistik někam, ale je to takový o ničem, no. Hleda, že by to ještě posílal do mailu do toho z vyhodnocení streamu, teoreticky, no, ale... Kdyby to jako lepší by bylo, kdyby to člověk viděl za chodu, 100%. Dávalo tak nějak větší smysl. Nebo kdyby to třeba nějaký vyhodnocení tady do chatu posílalo jednou za hodinu nebo já nevím něco takového. Já radši trošku zpomalujeme, ale ono tady je teda autopass, takže pohoda, teď se vlastně nemusí ani v podstatě brzdit, pokud to člověk teda vybere. Když pojedete na tím úplně pravým, tou pravou úplně mítnou bránou, tak tam nemusíte zastavovat. A líbí se, jak ten návěs bliká krásně. Pěkně. Jak získal ty se chvilka, co máš v kabině? Tadyhle ten závěs? Ale to je nějaký DLCčko, myslím? Já už teď ani nevím, to mám tak strašně dlouho, že já už ani nevím. Buď je to nějaký kabin... To nebylo kabin accessories, ne? Těžko, oni to dali jenom pro 6 lidí, nic moc teda. Čekal jsem, že jich tam bude víc online. Jakože 6 lidí tam je online na těch serverech, tak oni jako, když se dělal update a restartovali se servery, tak ono se tam lidi asi ještě budou napojovat možná, no, nebo nevím, jak to myslíš teďka, jako je celkově na těch serverech. Wow. Markem na to uvidíme. Já chci hlavně vyzkoušet, jak to tam funguje. Christmas DLC? Asi jo, no dávalo by to smysl. Ty vole, já jsem dobře? Jo, asi jo, dobrý, uf. Bacha, tam je to pravá, potom ono to tam je takový jako... Ale dobrý, pohoda. Já jsem se nebyl jistý, jestli jedem dobře, ale... Lídečku. Pohoda. Ono ještě, jak se tam zase všechno vynoří, potom fakt jako vidí člověk hrozně krátce, takže... Se najednou před váma vynoří tam cedule, ale teď si říkáte úplně ty vole kudy. Ale pohoda. Mám mlhová z těch chumelí, no já mám zase úplnou tmu a ještě chumelí jak svině a do toho prší, jako. Je fakt super.
Velice super. Maneční DLC jsou tam taky skiny, jo, tak to je to samý, jak tam to, no. Čiž lidí Max je něco jako v ofiku ETS 8 a tam je zatím Max 6. No počkej, když jsi neříkal, že to je něco jak Trackers MP, jakože to je prostě velký server pro všechny, tak jsem to z toho pochopil aspoň. Jsem právě myslel. Tak to těžko říci. Chci dát někdy Farmers Dynasty, to už jsem taky pěkně dlouho nehrál. Mohlo by to být jaký docela zajímavý. Já jsem chtěl dát tam Medieval Dynasty. Jestli se k tomu někdy dostanem. Wow. Bacha. Bacha v té zatáčce, je to tady docela drsný. Tam zapadnout do toho by nebylo dobrý. Já tam doporučuji brzdit. Vrzem do dárky do 3 etu, jo, ok. No dobře. Tam rovnou udělají vánoční stromek a pak to tam dovezl komplet. Teda udělají vánoční stromek, připravej prostě vánoční stromek. Tak, oj. Jo, tak tady taky bacha koukám. Počkej, co, kam jedu ty vole? Jo dobrý, tady se musí do té závory. Hlavně bacha tam doporučuji brzdit, všechno velice v klídečku samozřejmě. Tak tady třeba vůbec nevidím kámo. To by v pohodě. Ani nevidím, kde je cesta pomalu, tak prostě nemít navigaci, tak bych fakt ani nevěděl, kam jet reálně tady. OK. Vůbec nevím, ty vole, kudy jedu. Jo počkej, to je nějaká úplně alternativní trasa, ne? Jo, ono totiž, aha, ono je totiž ještě jako možnost přijet sem a tady je ten bod teprve. My jsme to úplně nějak vůběli. Dobře. To tady málem ztratil. Tak já to dám přeskočit. OK. Dobře. Krása. Tak, pohoda, 84, krása. Potom restartuje tam teď den, OK, no tak to je ideální. Tak pěkně. Co, ale musím říct, že to posadí má docela něco do sebe, ty krása. Jako ještě by se tady za mě hodil vánoční stromek, ale zase na druhou stranu, tak je to takový jako víc takový clean. Takový jako čistší design, leda, že by tady byl stromek jen taky hodně basic, jednorevně slazený. Ale takhle to má za mě taky něco do sebe. Hlavně jsem rád, že tady přidali nějaký nový takhle pozadí zase. To je fajn. To by mohli u každého eventu takhle prostě přidávat. Nebo aspoň do těch sezónních eventů takhle. Takže pěkně, pěkně. No, hele, já vám všem děkuju za jízdu. A my se asi vrhneme teďka do toho simrailu, aby jsme si stihli to aspoň trošku ukázat. A já nevím, teda, je teda možný se tam nějak napojit společně, kdyby někdo ten playtest měl taky, nebo ne? To nevím. Každopádně já to zkusím. Předtím to bylo tak, že tak, ale teď už je tam. Ještě předtím to tak bylo, ale teď je tam už vidět počet lidí a to předtím nebylo. Aha, OK. No, uvidíme, já na to mrknu a uvidíme. To se uvidí. Tak, já si tady akorát stoupnu záznam.